Mám pro vás takovou aktuální informaci ohledně stratosférického balónu a to, že zítra v pátek 27. listopadu 2020 ve 20 hodin bude premiéra dokumentárního filmu o naší stratosférické sondě. Je to projekt, kterému jsem věnoval desítky hodin svého času a myslím si, že se docela povedl, a takže bych to s vámi rád sdílel a odkaz máte v popisku tohoto videa. Těším se, že se premiéry zúčastníte a vy se pak můžete těšit na mé video, kde více přiblížím svou roli v projektu.